Hey, it's Doodle Dug, the scribbly, scrawly, creepy crawly. Just set him up and watch him go. Hey, he can do this, this, or even this. Yeah, it's Doodle Dug. Batteries not included. Epe přináší... Broučka Boogyho. Ahoj, já jsem Boogy, jsem blázen do kreslení. Podívej, co umí. Vyber si obrazec, vlož fix a jde se na to. Sleduj, jak se otáčím ve spirálách a vytvářím úžasné kresby. Tohle všechno zvládnu hravě. Teď to vybarvím. Umím používat až 5 fixů najednou a mám přes 100 různých vzorů. Všechny moje vzory vybarví fixy, které najdeš v balení, a moje boty použijí jako razítka. S Boogym je kreslení hračka. Ahoj, já jsem Boogy, jsem blázen do kreslení. Podívej, co umí. Vyber si obrazec, vlož fix a jde se na to. Sleduj, jak se otáčím ve spirálách a vytvářím úžasné kresby. Tohle všechno zvládnu hravě. Teď to vybarvím. Umím používat až 5 fixů najednou a mám přes 100 různých vzorů. Všechny moje vzory vybarví fixy, které najdeš v balení, a moje boty použijí jako razítka. Pavouček Boogy má novou kamarádku Daisy, která umí skvělé nové triky. Originál od Epe. Ahoj, já jsem Boogy a jsem blázen do kreslení. Podívej, co umí. Sleduji, jak se otáčím ve spirálách a vytvářím úžasné kresby. Vyber si obrazec, vlož fix a jde se na to. Boty jako razítka. Tohle všechno zvládnu hravě. Kterou barvou začít? Pavouček Boogy a jeho kamarádka Daisy umí používat až 5 fixů najednou a mají přes 100 různých vzorů. Tenhle obrázek bude můj. Boogy a Daisy, pojď si kreslit. Epe, to jsou hračky. Witajcie, nazywam się Boogy. Uwielbiam tańczyć i rysować. Potrafię narysować ponad 100 różnych niezwykłych obrazków. Takie i takie. Wymieniaj tylko kolorowe pisaki i ustaw odpowiednio przycisk. W moich butach ukryte są specjalne, wesołe pieczątki. Teraz do zabawy zaprosiłem też Daisy. Ona też pięknie rysuje. Boogy i Daisy wciąż rysują, bo to bardzo lubią. Konkurs z zabawkami EP w magazynie Mini. Nowe wydanie już w kioskach. Zabawki z EP. Wielka frajda! Salut! Eu sunt Boogy! Îmi place să fac piruete și să desenez. Pot face peste 100 de modele diferite. Ca ăsta sau ca ăsta. Trebuie doar să-mi dai o cariocă în mână și să selectez modelul dorit. Ghetuțele mele ștampiluțe sunt foarte speciale și drăguțe. Pe prietena mea de joacă o cheamă Daisy și ea poate desena și decora cu ghetuțele ștampiluțe și pălăriuța șablon. Boogy și Daisy nu se mai pot opri din desenat zeci de modele special pentru tine. Jucării, Epe, începe distracția! Hello, Boogy vagyok, egy mókás írka-firka bogár, aki szeretne veled rajzolni. Ha beindítasz, meglátod, milyen érdekes, csodaszép, amit pörgés-forgás közben rajzolok. Színezd ki a 100 féle mintát, és nyomdázz a tappancsaimmal. Megjött barátnőm, írka-firka Daisy, kalapja sablon, amivel kis ábrákat rajzolhatsz. A színek és a formák követik a fantáziádat. A rajzoló bogarak külön kaphatók. Régiójáték, neked van már? Pozdrav djeco, ja sam Švrlja, samo me uključite i gledajte me kako švrljam i žvrljam. Pogledajte kakve čudesne crteže radim. Mogu napraviti i ovo, i ovo, i ovo. Ako crtež ispunite i ovo. Švrljo, šarajte sa mnom. Od sad švrljajte i sa mnom. Want to play? Hola, soy Espirogrillo, dibujador, garabatero, caminador, rastrero. Solo prepárame y mírame dibujar solito. ¡Yahoo! Es tan fácil, mira los círculos y espirales que puedo hacer. Espirogrillo, dibujador, garabatero, caminador, rastrero. Puedo hacer estos y estos, colorealos así o incluso así. Espirogrillo, dibujador, garabatero, caminador, rastrero. Mira los círculos y espirales que puedo hacer. Búscame ya. Es excelente. مرحبا، اسمي دودل دوغ. أزحف وأدور، أرسم وأخربش. فقط أعطني القلم واتركني أبدأ. الأمر سهل جدا. شاهد الأشكال الجميلة التي أرسمها. بإمكاني رسم هذه وهذه أو حتى هذه. دودل دوغ، أزحف وأدور، أرسم وأخربش. فقط لدى تويز آر أس.